Vítám vás tedy na tady té krátké prezentaci ohledně simulace kapalin v LS Dajně nebo v řešiči LS Dajny. Bude to takový krátký nástín toho takových cest, co je možné vlastně při tom řešení vlastně jak zahrnout kapaliny do řešení a jakým způsobem, jakými možnostmi vlastně kapaliny v explicitním solveru LS Dyna řešit. Takže něco málo na úvod. Co se týká simulace kapalin, tak od počátku kapaliny byly možné řešit pomocí Eulerovské sítě, a, ale multimateriál group, skupině materiálů, které se mřížkou pohybují, vlastně tou pohybují tou pevnou mřížkou, No a vývojem softwaru, vývojem programu LS Dainy přibyly další možnosti, další elementy, jak vlastně kapaliny řešit. Takže tou další možností byly SPH elementy a vlastně nějakým způsobem zahrnout ten materiálový model kapaliny a řešit pomocí SPH elementů. Dalším vývojem přibývaly další vlastně mesh free elementy, což jsou diskrétní, discrete element metod, diskrétní elementy, podobné SPH, jenom vlastně to zadávání vlastností do těch elementů je trošku jiné. No a poslední dobou, vlastně se explicitní řešiče využívají pro CFD analýzy, to znamená vznikl modul uh, nestlačitelných kapalin ICFD, kde zase nějakým způsobem přibyla ta fyzika vlastně proudění a dalšího zlepšení vlastně simulace kapalin do uh, LS Dainy. Takže Podíváme se na tu první skupinku vlastně toho řešení. Snahou je vyřešit nějaký takovýto problém, pádový zkoušek kontejnerů nebo brždění nákladňáků a simulace vlastně kapalin. Řekněme si vlastně. Jak nebo co chceme od vlastně toho proudícího média získat? V tomto řešení šlo o to, že potřebujeme tu hmotu kapaliny, která se nějakým způsobem rozběhne, tak přenést setrvačné síly na tu samotnou nádrž. Takže jak takovéto řešení vlastně kapaliny je vůbec, nebo jakým způsobem je toto řešení vůbec možné modelovat? Takže to, co potřebujeme, je ta samotná nádrž, což je vlastně řešenou pomocí skořepinových elementů v našem příkládku. A dále potřebujeme kapalinu, která bude řešená v Eulerovské síti, to znamená v té nedeformovatelné, v uvozovkách nepohyblivé síti, která obstupuje okolí toho kontejneru. No a. Pomocí které je modelována ta kapalina po případě jo. Pak je tam nějaká rovina, na kterou to dopadá, ta je pevna, pevně zpětá s prostorem. Takže jenom způsob řešení vlastně pomocí Ale multimaterial Group. Co se týká elementů, je to ve 3D, takže používáme solidové prvky. To je v tom sectionu Solid vlastně typ elementu 11. Je to typ elementu, na který můžeme zadat více materiálu do jedné Eulerovské mřížky. Dále jsou to materiálové vlastnosti, protože chceme modelovat kapalinu i vzduch, prostředí vlastně vzduchu, Být slačitelného. To se v té prvotní fázi modeluje třeba přes materiál 0, nebo využívá se materiál 0, kde se zadává v podstatě jenom hustota. A tohodle materiálu se využívá, že je možné zadat stavovou rovnici. To je to EOS Linear, kde... Kde... Eh, ano? Kde... Eh, nebo přes kterou zadáváme, jak se má chovat vlastně tlak vůči změně objemu. Jo, takže tohle je je zadaný materiál vzduchu. Úplně stejným způsobem můžeme zadat kapalinu. To znamená, že zase máme hustotu kapaliny. Přes materiál 0 lze zadávat visko, viskozní parametry a vlastně stavovou rovnici, tady je využita z Gruneisen a zase v podstatě je tam zadaná závislost vlastně změny tlaku nebo tla, jak se má chovat tlak na změně objemu. Takže to jsou materiálové vlastnosti, které se využívají pro tu Eulerovskou mřížku. Já nemusím používat jenom vyloženě tyto materiály. S vývojem dajiny vznikají vznikly další vlastně materiálové modely které se označují, které se označují nebo jsou označeny dajně tím materiálem, ale takže už se nějakým způsobem začínají rozlišovat, protože řešení vlastně v Eulerovské říšce nějakým způsobem se vyvíjí a jde dopředu, takže aby bylo lepší pro vyhledávání. A v podstatě je to taková náhrada toho materiál nul, je to náhrada vlastně stejného modelu, přibyly tam nějaké parametry a je možné vlastně i tenhle ten materiálový model dále využít. Není jediný, jak vidíte, jenom jsou další materiály, které jsou víceméně nějakým způsobem rozšířenější, dovolují, dovolují už zahrnout i nějaký turbulentní model. Takže podle toho, podle typu úlohy, podle typu řešení, co nás zajímá, je možné využít e, dalších materiálových modelů. A tento model je samozřejmě složitější, takže těch karet a těch parametrů pro zadávání, chování kapaliny je víc a je možné e, vlastně ho použít pro nějaké proudící média. Takže to jsou vlastně další materiálové modely. Tady zase ještě další materiál 160, který je e, sice použitelný pro formulace 6 a 12 v tom se solid pro typické elementy a je možný v podstatě nestlačitelné médium vlastně nějakým způsobem zase zadat. Abychom se vrátili k tomu příkladku. Takže já mám vlastně typ elementů přes na té Eulerovském mřížce, na který zadávám materiálové vlastnosti. A e, další fází, když zadám kapaliny, tak další fází je na tu mřížku namapovat e, vlastně hladinu té kapaliny, kam se pohybuje. Takže to se dělá přes příkaz, ale multimateriál group, kde specifikuju e, materiál 501, což je pro mě vzduch, materiál 502 je pro mě kapalina. A příkazem Initial Volume Fracture Geometry já nějakým způsobem na tu mřížku Eulerovskou namapuju tyhle ty materiálové vlastnosti. Takže v první fázi já řeknu, že celá kostka bude vyplněna vzduchem. To je tady tím prvním řádkem v tom materiálu, v tom příkazu Initial Volume Fracture, kde řeknu, že materiál 501, což je pro mě materiál vzduch, je naplněn celou kostkou. Dále Specifikuju, že celý kontejner naplním vodou. To znamená, že já využiju tu skořepinu, využiju toho, že na té skořepině mám normály, v našem případě jsou otočené směrem dovnitř do, do vlastně to do, do vnitřního prostoru a řeknu, že všechny elementy eulerovské, které jsou vlastně uvnitř toho kontejneru, tak vyplním vlastně kapalinou, což je vlastně tady ta dvojka, to znamená ta druhá položka v tom ale multimateriál group. Protože chci volnou hladinu, tak můžu specifikovat, můžu specifikovat kostku nad tou hladinou, využiju tady toho kontyp 5, což je vlastně box, takže definuju kostku Kolem toho a řeknu, že ji zpátky vyplním materiálem vzduchu. Tím jsem vlastně naplnil kontejner vodou a ořízl jsem a udělal jsem volnou hladinu. Tímto způsobem jsem definoval, jsem definoval kapalinu uvnitř kontejneru, ale Zatím nemáme spojení vlastně té Eulerovské mřížky s mřížkou Lagrangeovskou, což je vlastně ta skořepina. A to se dá provést pomocí příkazu Constraint Lagrange Insolid. Protože jsem řešil polovinu tělesa, tak jsem tam ještě vložil to edge, aby na hranicích vlastně ta kapalina, ta interakce kapaliny, vlastně lépe, lépe chytla. A já řeknu, že... Na straně slave je Lagrangeovský part, to je ta vlastně samotný kontejner, master je ta kapalina a řeknu, že mezi tímhle, mezi tou Ellerovskou a Lagrangeovskou mřížkou najednou vznikne spojení. E, vybral jsem penalty metod, takže, takže v podstatě spojení ne pevné, ale vlastně interakce, je umožněna interakce kapaliny s tou skořepinovou mřížkou, Lagrangeovskou mřížkou. Tím pádem jsem specifikoval kontakt mezi kapalinou a kontejnerem. E, a další fázi, nebo bych mohl spustit výpočet a výpočet by počítal. Kdybych to spustil tímto způsobem, tak eulerovská mřížka zůstane stát na svém místě a bude se pohybovat, když zadám na kontejner rychlost, bude se pohybovat v podstatě jenom ten kontejner a ta kapalina bude tlačená vlastně v tom kontejneru. Abychom ušetřili elementy, můžeme tu eulerovskou mřížku svázat s pohybem toho kontejneru. To znamená, že tím pádem mřížku můžu mít opravdu jenom okolo toho kontejneru, nemusím ji mít větší a vlastně můžu to svázat. Děle se to přes příkaz ale reference system, kde já specifikuju tři uzly na tom kontejneru, což jsou vlastně tyto uzly v tom systém reference system node. A vlastně tyhle ty uzly jsou referenční pro pohyb té eulerovské mřížky. Takže Zadám-li tento příkaz, pak se mi začne ta Eulerovská mřížka pohybovat s tím kontejnerem a v podstatě já nemusím mít tak široké okolí, vlastně modelované tou pomocí Eulerovských elementů. Takže tím jsem svázal v podstatě pohyb vlastně té Eulerovské mřížky s pohybem Lagrangeovské mřížky toho kontejneru a kapalina která je zadaná přes materiálové vlastnosti 0, se mi začne v podstatě pohybovat v té eulerovské pevné mřížce a já mám možnost takto nějakým způsobem simulovat pohyb kapaliny, simulovat se síly té kapaliny a působení na ten kontejner. Takže to je vlastně ten prvotní přístup, co Dajna měla od svého počátku, a využívala Eulerovské mřížky pro výpočet nebo pro simulaci kapalin, pro simulaci vlastně působení kapalin na další okolní strukturu. Další možností, jak simulovat vlastně kapalinu, tak bylo vlastně zavedením SPH elementů do tajny a vlastně specifikace vlastně té e, matematiky, kdy SPH elementy se začnou chovat jako kapalina. Dají se využívat právě pro simulaci tady těch různých pádových zkoušek nárazu vozidel do nádrží, kdy já mám SPH elementy uzavřené e, v nádrži a nějakým způsobem zase simulují se trvačné síly. E, Jakým způsobem se to děje? V podstatě podobně jako, jako u toho předchozího případu, jenom nemusím modelovat Eulerovskou mřížku. Mohu, mohu vyplnit v podstatě tu svou nádrž SPH Elementy. SPH Elementy mají svý vlastní section, to znamená section SPH, kde je vlastně specifikovaný part, pod kterým SPH Elementy budou a parametry, jak vlastně potom rozloží tu hmotu, to znamená, tady je defaultní nastavení těch parametrů. Co se týče materiálových vlastností, tady nemusím modelovat vzduch, který je vlastně daný jenom tím volným povrchem nebo prostorem, ale stačí mě kapalina, modeluju nebo mohu modelovat úplně stejně přes materiál 0, úplně přes stejnou stavovou rovnici, mohu využít jako v předchozím případě. Samozřejmě i SPH elementy, tak jak jde jejich vývoj, tak vlastně začínají mít své materiálové modely, takže vlastně náhražkou za materiál 0 je materiál SPH viskous, kde jsou vlastně de facto podobné parametry jako v tom materiálu 0. Je tam opět něco navíc. E, mohu modelovat i nestlačitelné Kapaliny, vyloženě nestlačitelné, které, a zase je tady spíš ukázka toho, že nemusí to být jenom explicitní řešič LSD, ale může to být i implicitní řešič. Takže pro implicitní řešič s, s formulací vlastně 13 jsou nestlačitelné kapaliny, jak buď tady ten materiál SPH Incompressible Fluid, anebo Incompressible Structure. Takže jsou zase dva materiálové modely pro implicitní řešení vlastně kapaliny eh, pomocí eh, solveru LS Dyna. Takže aby jsme se navrátili zase zpátky, zadali mé materiálový model a musím eh, nějakým způsobem specifikovat, jak se ty SPH elementy, což jsou vlastně tuhé kuličky, které převezmou eh, z materiálového modelu eh, vlastně chování plus nastavení potom toho samotného chování, tak vlastně to chování, jakým způsobem se mají ty SPH elementy pohybovat, jaká fyzika má fungovat, se dělá přes kontrol SPH, kde do toho parametru form místo defaultní nuly můžu zadat a prvotní nějakým způsobem, co vešlo do toho řešiče, byla tady ten, tady ty form 5 a 6, Postupem času vznikly novější, přesnější formulace 15 a 16. Pro ty implicitní řešení je to tady ta 13, která je jenom s MPP řešičem, funguje. Takže místo 0 mohu zadat 15, 16 a tím jsem specifikoval, že SPH elementy nějakým způsobem se budou chovat jako kapalina. Co se týče kontaktů, to znamená ta interakce e, mezi SPH jednotlivýma uzlíkama a tím samotným kontejnerem, mohou využít tak jak m, znáte v ls dajně klasický kontakt Automatic Node to Surface, kde nody jsou ty SPH elementy. To znamená slave strana je ten je ten part s SPH elementy, master strana je kontejner. A v podstatě jsem nějakým způsobem specifikoval kontakt. Defaultně v té kontrolkartě SPH je nastavené, že platí interakce vlastně mezi těmi jednotlivými kuličkami SPH. No a jakým způsobem v podstatě vyplnit ten prostor? Mohu využít LS Prepost, kde v podstatě přejdu do vysíťování, mám tady SPH elementy, takže když vlastně nakliknu, tak mám možnost ukázat vlastně na ten kontejner, který je zase vymodelován s kořepinou. Normály e, jdou dovnitř, takže záleží na tom při tom vyplňování e, na normálách těch elementů, to znamená, je potřeba to poskládat ten prostor toho kontejneru musí být spojitý, takže když budete mít potom složitější strukturu, musíte mít spojitý prostor, aby to vyplnil. A vy můžete určit, do jaké výšky vlastně to naplním. To znamená, že pokud tam nechám 100%, tak se mi vyplní celý kontejner. Pokud dám 50%, vyplní se mi půlka. Do SPH elementů musím zadat hustotu. To znamená, že přímo při, Vyplňování sítě. Musím zadat hustotu, protože SPH elementy přebírají materiálové vlastnosti z materiálových modelů a fungují tak, že je tam jakási funkce, pomocí které se zadá rozložení vlastně hmotnosti do těch jednotlivých uzlíků. Funguje to v podstatě jako hromada písku, kdy na povrchu ty elementíky jsou jakoby nej, s nejmenší hmotností a uvnitř vlastně každý ten uzlík přebírá podle téhle funkce přebírá čas hmotností od těch svých sousedů. Takže musí při vytváření sítě být zadaná hustota. No a v podstatě, když takto zadáte úlohu, opět můžete pustit, zadáte vlastně třeba rychlost na ten kontejner, bude tady rovina, tak jako v tom předchozím případě, na kterou to dopadne, a v podstatě tohle postačí k tomu, abyste řešili svým způsobem kapaliny pomocí SPH elementů. Další možností, jakou řešit vlastně kapaliny, je možností využít vlastně elementů, které byly víceméně napsané na de facto nebo, nebo, přenos zeminy nebo kamenivá, pásové dopravníky, tak já můžu tyhle ty elementy využít i pro simulaci kapalin. Asi bych tyhle tohleto řešení bral, pokud potřebuju vylít někde kapalinu z nádrže nebo, nebo řešení, řešení třeba protržení přehrady, kde v podstatě já předepíšu nějakým způsobem, opět tak jako u těch SPH elementů, předepíšu nebo vyplním ten prostor, jakýkoliv prostor, vyplním úplně stejným způsobem těmito elementy. Výhodou od těch SPH elementů je to, že já nemusím mít konstantní průměr. Já můžu říct, že ten prostor vyplním co nejtěsněji a zadám nějaký poloměr těch, těch uzlíků. Minimální až maximální, řeknu, že chci vyplnit 100 prostoru, nebo 50 prostoru, nebo 90 prostoru. A on mi co nejtěsněji vyplní ten prostor pomocí, pomocí těchto uzlů, pomocí vlastně toho, že zadá každému tomu uzlíku jiný poloměr, a co nejtěsněji vlastně vyplní ten prostor. Co se týká samotného potom vlastně těch jednotlivých elementů, oni jsou to v podstatě jenom uzly, které mají svou souřadnici a ten samotný element je definovaný tím, že tomu elementu přiřadím určitý part, takže já mohu vyplnit i ten prostor, vlastně, kde každý ten, ten element s určitým rádiusem může mít svůj vlastní part a je tam v podstatě přebírá z toho materiálového modelu, který se zadává buď to pomocí materiálu elastický, materiál elastic nebo materiál rigid, tak tohle to slouží pouze, hustotami slouží k tomu, aby zjistil vlastně hmotnost každého toho elementíku a nějaký, vypočítal si nějaké momenty setrvačnosti a pak tam má rádius, a v podstatě Ečko Youngův modul slouží pouze pro stanovení e, tuhosti vlastně do kontaktu. Jinak ten materiálový model nepotřebuje, takže pouze tyhle ty dva materiálové modely se pro řešení dají využít. Co se týče sectionu, ten je tam zase jenom pouze proto, to, aby mohl vyplnit kartu pártu, To znamená, že co se týče sectionu, tak se zadává klasický Lagrangeovský Solid Element typ 1. No, a vlastně tímhle způsobem vyplním v říšku podobně jako u těch SPH elementů. Co se týče kontaktů, tak tam mám zase více do možností, jak kontakt specifikovat, buď to využít příkazu define DE to surface coupling, což vlastně zase znamená, že mám diskrétní elementy na straně Slave Master je vlastně ten samotný kontejner a mohu zadat tření, tlumení a další materiálové vlastnosti. anebo nebo mohu využít klasického kontaktu Automatic tu to Surface a zase úplně stejným způsobem jako v případě SPH definovat kontakt. Co se týká potom chování těch diskrétních elementů mezi sebou, tak tam se to nastavení vlastně specifikuje control discrete element tímhletím příkazem, kde mezi těmi elementíky fungují vazby typu pružinka, tlumiče, mohou tam být kapilární vazby podle toho, co řeším, jestli řeším e, zeminy a mám suché zeminy, vlhké zeminy, nebo řeším kapaliny. Takže já pomocí těchto této karty, pomocí těchto dvou řádků specifikuju vlastnosti mezi jednotlivýma uzlíkama. Ty uzle nemusí být vyloženě spojené, nemusí, být, nemusí mít charakter tuhého tělesa, ale mohou mít charakter právě i té kapaliny, kde funguje i tření mezi, mezi těma jednotlivými kuličkama a to jak e, při tom smykovém chování, anebo při odvalování. Takže i tyhle ty vlastnosti tam mohou být zadané. No a vlastně tímhle tím specifikují de facto ty materiálové vlastnosti nebo to chování těch jednotlivých kuliček mezi sebou. Tak, to je vlastně zase nastavení pomocí těch DEM elementů a to řešení je vlastně podobné jako v předchozím případě, kdy už stačí vlastně spustit to řešení a nějakým způsobem by to chování proběhlo. Posledním způsobem, nebo tou zatím cestou, která, bych řekl, vývoj se ubírá v dnešní době e, docela dost, je v podstatě zahrnout do explicitního řešení v podstatě CFD nebo tu teorii, která je nebo kterou využívají při řešení proudění kapalin vlastně v programech CFX, Fluent a tak dále. Takže vznikl modul pro nestlačitelné kapaliny s označením ICF a pomocí tohoto modulu nebo tohoto zadávání já De facto využívám jako v tom prvním případě tu Eulerovskou mřížku a nějakým způsobem mohu specifikovat vlastnosti materiálové vlastnosti do této mřížky. No a e, vlastně opět já na tu mřížku mohu zadat nějak, vlastně specifikovat materiálové vlastnosti a protože už při proudění nejde jenom o to, aby mě zajímaly setrvačné síly, ale už mě tam zajímá v podstatě, jestli nebo mohu zahrnout turbulentní modely, nějaké složitější modely materiálové. Zajímá mě vlastně, co se děje s tou strukturou. No tak ty materiálové vlastnosti, které vznikají do tohoto modulu, jsou složitější a pracují vlastně s tou fyzikou fyzikou nenudnovských. Nebo Newtonovských modelů. Teď jsem chtěl něco říct, a zapomněl jsem. Takže to jsou vlastně tady tyto modely. Opět nemusí, nemusí to být v podstatě modely jednoduché, mohou tam být zahrnuté daleko složitější parametry. Může to být vlastně v kombinaci, v kombinaci s teplotou a vlastně to chování může být složitější. Ono je zapotřebí si říct, že výhodou explicitního řešení, na rozdíl od těch, od těch co mají k dispozici vlastně v c je to, že já mohu řešit v podstatě pohyb té kapaliny, mohu řešit to, co se děje s kapalinou, a zároveň vlastně řešit, co se děje s tou strukturou, na kterou ta kapalina působí. To znamená, že se počítá pohyb kapaliny a zároveň deformace nebo pohyb té samotné struktury. To je výhodou oproti e, vlastně těch řešení v e, ve Fluentu nebo v CFIXu nebo tady v těch prouďarských programech. Jo. Takže ty modely, co se týká vlastně zadávání, jsou potom trošku složitější, těch parametrů je tam víc a vlastně já můžu říct, jakým způsobem se ta kapalina má chovat. Samozřejmě vzhledem k tomu, že tenhle ten modul se vytváří posledních řádově pět let, tak tam nemůže být úplně všecko, co mají vlastně v těch prouděřských softwarech, takže každou verzí tam přibývají další a další věci, další a další modely. Jo, takže to je vlastně ta další cesta, jakým způsobem to řešit. A to řešení je vlastně podobné tomu Tomu prvnímu příkladku s tím kontejnerem, jenom s tím, že ty modely jsou vlastně mohou, být, mohou být složitější materiálový. Vím, že je to v krátkosti je takový ukázání cesty toho, jakým způsobem kapaliny řešit. Není účelem vlastně tady vyloženě. Nějakým způsobem dát veškeré informace, ale ukázat vlastně možnosti, že není jenom jedna cesta k tomu řešení kapalin a že můžete vlastně kapaliny řešit podle vašeho problému, využít různé typy elementů, využít různých fyzik a podle toho, co vás zajímá, tak, tak vlastně ty kapaliny nějakým způsobem zadat do řešení a řešit. Samozřejmě vás chci pozvat na další, na další typy školení. No a teď vlastně otvírám nějakým způsobem, jestli bude diskuze nějaké otázky, tak otvírám tyto možnosti vlastně se na něco zeptat.